Ve hře Hogwarts Legacy si budete moct nastavit to, jak budete vypadat, to, do jaký koleje budete zařazeni, anebo to, jakou budete ve hře používat hůlku. V tomto videu my se ale podíváme na to, jak získat bezovou hůlku, kterou používal například Brumbál, a to ještě předtím, než ta hra vůbec vyjde. Nemusí se jednat čistě jenom o bezovou hůlku. Svoji vlastní kouzelnickou hůlku si budete moct vytvořit ještě předtím, než ta hra vyjde, a to právě tady na tom odkazu. Je to wizardingworld.com, že tak vám hodím odkaz do popisku videa, a tady když se zaregistrujete, tak si budete moct vytvořit svoji vlastní hůlku, svýho patrona, anebo to, do jaký koleje budete zařazení. Jediné, co se vám do hry nepřenese, tak je váš patron. To, jakýho se vytvoříte patrona, tak se vám bohužel do hry nepřenese, co se vám ale do hry přenese, tak je vaše hůlka a to, do jaký koleje budete zařazený. Tak se jdeme mrknout na to, jak si uděláme svou vlastní bezovou hůlku, kterou budete moct ve hře používat. Takže jsme na této stránce wizardingworld.com. Klikneme na Wand, nebo na hůlku, a tady máme to, že máme začít svůj ceremoniál k vybírání vlastně hůlky. Tak a máme tady tři možnosti, aby jsme se nějakým způsobem popsali, takže je důležité, aby jsme dali tall. Jakožto první odpověď, tak je tall. Druhá otázka, barvu našich očí, tak je modrá nebo blue. Co se týče dne, kdy jsme se narodili, tak je důležitý dát odd number. Na co jsme nejvíc hrdí, tak je potřeba zaškrtnout inteligenci. Co se týče tohle, tak stačí dát prostřední right towards the castle. Čeho se bojíme nejvíc, tak je potřeba zaškrtnout darkness. A artefakt, který najdeme v truhle, tak je potřeba dát bounce scroll. Jakmile odpovíme na těch 7 otázek přesně tímhle tím způsobem, tak dostaneme právě bezovou hůlku. Jak sami můžete vidět, tak obrázek té hůlky neodpovídá přesně tomu, jak vypadá bezová hůlka. Ale když se kouknete na dřevo, ze kterého ta hůlka je, tak je to Elder Wood. V angličtině se bezová hůlka jmenuje Elder Wand, takže i když ta hůlka nevypadá stejně, tohleto je nejblíž, co se k bezový hůlce ve hře vůbec můžeme dostat. Zároveň tohleto je jedna z nejvzácnějších hůlek, který ve hře budeme moct najít. Teď je akorát otázka, jestli to ve hře bude mít nějaký efekt. Jsou spekulace o tom, že tady ta hůlka by měla patřit mezi jedny z nejsilnějších hůlek ze hry. Otázka je, jestli to není jenom drp. Zároveň ale furt platí to, že svoji hůlku si ve hře budete moct vybrat, anebo popřípadě upravit nebo změnit. A to samé platí i pro kolej, do kterých budete zařazeni. Takže pokud vy si tady vyberete nějaký kombinace, ať už nějakou hůlku nebo nějaký koleje, nutně to neznamená, že s tím zůstanete do konce hry. Zároveň máte možnost si ten účet nepropojit se hrou. Takže si tohoto můžete vytvořit jen tak, abyste se nějak aspoň zabavili při čekání na to, než ta hra se spustí, anebo si to můžete právě dopředu připravit. Pokud byste se ale rozhodli, že svůj účet propojíte se hrou a postupem času zjistíte, že tu hůlku třeba nechcete nebo že chcete jinou, není to problém, ve hře si i v průběhu té hry budete moct ty hůlky měnit a nějakým způsobem třeba ji upravovat. A to by bylo všechno pro tohleto video. Já moc děkuju za pozornost, byl bych rád, kdybyste mi třeba do komentářů napsali, do jaký koleje máte v plánu ve hře jít, anebo jakou hůlku byste chtěli. Pokud se vám video líbilo, budu velice rád za odběr, za like a za sdílení, popřípadě bylo by to naprosto super, stejně jako jste naprosto super vy. Děkuju moc všem za sledování, mějte se krásně a zatím čus.